Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 68, 51, 7, 50, 49, 74, 33, 40, 53, 34, 16, 80, 11, 27, 15, 72, 76, 35, 44, a číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 6, 5, 8, 3 a 9. Všem výhercům gratulujeme.